Dobrý den, vítám vás u posledního studiového vydání Těšínských minut před prázdninami. Na ulici Karvinské pokračuje rekonstrukce kanalizačních stok a vodovodu, kterou provádí správa vodovodů a kanalizací a potrvá do 4. července. Na ní bude od 5. navazovat rekonstrukce dalšího úseku a část ulice Karvinské bude stále neprůjezdná. Více v následujícím příspěvku. Rekonstrukce vodovodu a kanalizace se bude od 7. července týkat úseku od křižovatky ulic Karvinská a Komorní po ulici Viaduktovou. Od 5.7. do 6.8. bude tento úsek zcela uzavřen pro veškerou silniční dopravu. Jedinou výjimkou budou vozidla IZS a autobusy. Tato etapa bude rozdělena na dvě podetapy, kdy první etapa bude začínat od 5.7. do 13.7., kdy bude uzavřena křižovatka ulice Karvinské s ulici Komorní, kde nebude umožněný výjezd z ulice Komorní na ulici Karvinskou. Druhá etapa bude potom na to navazovat od 14.7. do 6.8., kdy bude uzavřený úsek pro veškerou dopravu mezi ulici Komorní a ulici Viaduktová, kde už bude umožněný výjezd z ulice Komorní na ulici Karvinskou. Transitní doprava bude vedena zase po objízdné trase 1.67, 1.48 a 1.11, to znamená po obchvatu města, a pouze místní občané budou mít umožněný průjezd v podstatě po ulici Komorní na ulici Ostravskou a potom tam z té strany zpět do centra města. Autobusová doprava bude jezdit normálně, jak MHD, tak příměstská linka na Karvinou budou jezdit normálně po úseku, který se bude rekonstruovat ty kanalizační stoky, s tím, že tam bude opravdu průjezd pouze pro tyto autobusy a pro IZS. Žádáme tudíž všechny občany, aby se řídili přechodným dopravním značením, které tam budou, a nesnažili se projíždět prostorem stavby. Město Český Těšín oceňuje již tradičně vždy v červnu nejlepší žáky z místních škol. Tentokrát se oceňovalo ve středu 21. června a celá akce se poprvé konala v prostorách kulturního a společenského střediska Střelnice. Letos měla akce hned několik novinek. Kromě přesunu z kavárny Avion do Kasky se na oceněné mladé lidi mohli přijít podívat i jejich příbuzní. Největší změnou pak bylo to, že se tentokrát neoceňovali pouze studenti základních, ale i středních škol. Střední školy patří neodmyslitelně k tomu studentskému a žákovskému životu v Českém Těšíně, takže i jsme trošičku snížili počet jednotlivých nominací oceněných studentů z základních škol a přidali jsme střední školy, takže ze všech škol na území města budou oceněni žáci podle toho, jak ředitelé tyto žáky vyhodnotili. Tuto skutečnost oceňují i zástupci středních škol na území Českého Těšína. Má paní radce, že to po raz pierwszy v ogóle v historii. Cieszę się z tego powodu, ponieważ na terenie miasta powinny być docenione również szkoły średnie. Bardzo to přijmuje jako pozitivní vědomost. Oceněni byli tedy žáci a studenti z celkem 9 škol. Blížící se konec školního roku vybízí k jeho zhodnocení. Tak každý školní rok je jiný. Já ho vnímám také jako rodič, protože moje dítě skončilo, nebo právě teď končí první třídu, takže jsem si to užíval jako rodič, ale myslím si, že i změny, které z pohledu vlády se snaží vkomponovat do školství, nejsou někdy úplně šťastné, a proto vždycky klobouk dolů před pedagogy, kteří se musí vyrovnat nejenom s žáky, rodiči, ale i se změněnou legislativou, je velice náročný. Podobně hodnotí školní rok i ředitel polského gymnázia. Myslím, že ten rok školní neodběhal zbytně od jiných, čili jeżeli chodí o postępy v nauce učňů, v naučiteli, to bardzo dobře. Škoda tylko, že jeżeli chodí o sprawy legislacyjne, nové ustawy i tak dále, no to nezostały one zrealizované i zobaczymy, co będzie dalej. Žáci ze základních škol bývají oceňováni již tradičně. Nemohli tedy chybět ani letos. Každá škola mohla nominovat vždy 3 děti. Školní rok v naší základní škole Podzvonek považuji za úspěšný. Měli jsme spoustu aktivních dětí, které se účastnily dokonce v celostátních kolech, a pro tuto oslavu nebo pro toto ocenění starostou města jsme ale sáhli mezi děti mladšího školního věku, protože jsme u nich zjistili velký potenciál a rádi bychom využili této situace a podpořili je v jejich aktivitách. Spektrum aktivit, kterým se ocenění mladí lidé věnují, bylo opravdu široké. Já se věnuju mažoretkám a atletice. Třeba na poháru starosty města jsem byla první ze 4. tříd.
A v mažeretkách jsme byli v Praze a tam jsme byli první. Okresní kolo v chemické olympiádě, pak to byla angličtinářská olympiáda a dějepisná, přírodopisná a matematický klokan. No, mám rád florbal a hraju ho závodně a taky se těším na gympl, kde jsem se dostal tento rok. Vedení města nezapomnělo českotěšínským žákům a studentům předat své prázdninové přání. Takže protože se blíží prázdniny, takže krásné prázdniny odpočinutí těm, kteří, dejme tomu, už končí danou školu a postupují dál, tak aby se jim podařilo, aby se jim líbilo v těch dalších školách, minimálně tak, jak v těch školách, do kterých chodili teď, aby ten jejich život se poskládal tak, jak je mají představy. Množství zvířat, zemědělské plodiny i velké pracovní stroje. To všechno mohli návštěvníci vidět na farmářských slavnostech, které se konaly 16. a 17. června na ekologické farmě Koňakov. My jsme u toho s naší kamerou nemohli chybět. Letošní ročník slavností byl již čtvrtý. Určen byl tradičně zejména rodinám s dětmi. V dopoledních hodinách prvního dne akci navštívili v rámci výuky také žáci nejen z českotěšínských základních škol. Smyslem té akce je ukázat dětem, jak se pěstují rostliny, jak vzniká chleba. Máme i takové prezentace pro středoškoláky a součástí té výstavy je vždycky zemědělská technika. Ta stará, kterou pracovali naši otcové a dědové, a potom ta nejmodernější. Těšíme se z toho, že akce má takový podtext lidem přiblížit práci u nás na farmě. Pozval jsem i okolní farmáře, aby prezentovali svá zvířata, své výpěstky. Z naší farmy tady děti mají možnost se podívat na výkrm bíčků, které jsou v areálu. Nechali jsme i tři kravičky v kravíně. Jedna právě včera porodila, tak mají možnost vidět telátko i stroje. Většina strojního parku je z naší farmy. Farmářské slavnosti mají za cíl kromě veselení také předat důležité poselství do budoucnosti. Dnešní doba je taková hektická a myslím, že ty děti mají málo příležitosti se setkat s tím reálným životem. Tolik půdy, kolik se od Marie Terezie nezabralo, jak za posledních 20 let, myslím, že naši pravnuci budou litovat, co to naše generace způsobila. Kromě vystavených zvířat a zemědělských plodin měli organizátoři připravený také bohatý program. O jednu jeho část se postarala Albrechtova střední škola. Příchozí děti si mohli například vyzkoušet vysadit vlastní rostlinu nebo navštívit rozsáhlý biojarmark. Prezentují se tady jednotlivé zemědělské obory, agropodnikání, ekologie a životní prostředí, další obory jako poligrafie anebo kuchař, číšník, pekař, chovatel koní a jezdec. Hlavně teda pekaři mají nádhernou výstavku pečiva ze špaldové mouky, rohlíky, koblížky. Dále tady v rámci té ekologie a životní prostředí propagujeme bylinné stánky, význam takových darů z přírody, bylinek a můžete ochutnout teda zdravé čaje. Dále jsou tu biovýrobky, třeba z mysli a různé jednohubky. Albrechtova střední škola na slavnosti zajistila také výstavu složenou z živých exponátů. Jsou to drobná hospodářská zvířata, takže můžeme vidět slepice, kohouty, králíky, kachny a různá chovatelská zvířátka. Snažili jsme se to nějakým způsobem pestřit v takové té didaktické podobě. Součástí programu byla také jízda zručnosti na zahradním traktůrku po slepu. Musím říct, že vždycky, když se celá třída dívá, tak ti kluci dosahují neskutečných výsledků a ta soutěživost je dobrá. Projet připravenou cestu po slepu nebylo vůbec jednoduché. Řidiči, kterými byli studenti, se museli 100% spoléhat na své traséry. No tak jako není to moc ideální a je to takové, není to moc příjemné. Jakože vlastně nevidíte nic, jenom slyšíte navigátora, který vlastně musí navigovat fakt přesně. Když jsem si to zkoušel normálně projíždět, tak to bylo dobré, ale s tím navigátorem je to jako takové složité. No. K vidění však samozřejmě nebyl jen zahradní traktůrek, ale také množství velké zemědělské techniky. S panem Kotajným de facto spolupracujeme od roku 2000. Je to dlouhodobá spolupráce farmáře, který začínal na pár hektarech a dneska se dostal do nějakého povědomí. V
těch letech jsme dodali mraky strojů. Jsem Pavel Kotajný, je víceméně specialista pro sklizeň písní, takže jsou to stroje pro sklizeň písní, jako sečení, schrnování, obracení, lisování. Uspořádat akci nebylo vůbec jednoduché a organizátoři uvítali každou poskytnutou pomoc. Hodně nám pomohlo město, vedení města Českého Těšína, skutečně i minule, ta spolupráce je velmi dobrá a chci touto cestou poděkovat vedení města za podporu, ať už pody a stánky, takže nám to hodně přispívá a také studenti, kteří si to skutečně odpracovali v těch minulých dnech, bylo horko, takže dostali zabrat, ale myslím si, že si to budou pamatovat na celý život. Akci si nenechalo ujít opravdu mnoho návštěvníků. Někteří dorazili kvůli vystaveným zvířatům, jiní si pak přijeli užít farmářské výrobky od ověřených a kvalitních výrobců. Dům dětí a mládeže v letošním školním roce 2016-2017 uspořádal už 22. ročník sportovní soutěže o pohár starosty města Český Těšín. Toho se pravidelně účastní všechny základní a střední školy. Vyhodnocení soutěže o pohár starosty města Český Těšín byl v kulturním a společenském středisku Střelnice, kde se oceňovaly ty nejlepší školy a nejúspěšnější žáci. V letošním roce jsme připravili mnoho soutěží pro základní školy i pro střední školy. Byly to například soutěže v basketbalu, ve stolním tenise, proběhl také přespolní běh, plavání, fotbal a potom ukončili to vlastně atletiky pro první a pro druhý stupeň. Pro střední školy bylo připraveno 13 soutěží, kde jsme měli například ringo, samozřejmě basketbaly, volejbaly, takové ty klasické soutěže a ukončila to taky atletika korny. Soutěže byly rozdělené do 5 kategorií pro první i druhý stupeň základní školy a střední školy. Dále pak byly ještě soutěže fotbalové ligy a florbal cupu. Účastní se vlastně všechny základní a střední školy, takže na prvním stupni a na druhém stupni se účastní 5 škol základních a 4 střední školy. Každý rok je velmi rozdílný, samozřejmě jsou školy, které vyhrávají každý rok, ale letos máme rok změn, takže máme i školy, které nikdy nevyhrály, ale to se umístily na prvním místě. Je to například základní škola Kontešinec, která vyhrála jak fotbalovou ligu, tak florbal cup. V Českém Těšíně soutěž o pohár starosty už tradiční akce, která neodmyslitelně patří do nepovinných osnov každého školního roku. V okolních městech stejných nebo obdobných akcí příliš není. Myslím si, že i taková soutěž jako celý ta řada soutěží v rámci soutěže o pohár starosty, myslím, že na školy patří a ti, které aspoň trošku baví nějaký pohyb, tak si myslím, že to startuje trošku i dál, že se snaží ze soutěží školy mezi sebou a že je to baví, než ta klasická tělesná výchova, atletika, gymnastika. Během jedné hodiny vedení města ocenilo desítky nejlepších sportovkyň, sportovců a týmů. V sále to tak na konci akce při každém pohybu pěkně cinkalo. Baví mě to a rád si zasportuju taky za školu. Reprezentoval jsem ve florbale a ve fotbale. No, mě to hodně jako baví. Asi nejzvíc ten kolektiv a že se nemusím učit. Ve kterých sportech si reprezentoval a který máš raději? Florbal, fotbal, asi basketbal a asi fotbal. Jako mě to baví, to je nejlepší na tom dávat ty goly jako v tom fotbale. Rád reprezentuji naši školu, protože mě baví sport a rád vyhrávám. Máš tady ocenění, tak za co si to ocenění dostal? Za nejlepšího brankaře. V celkovém pořadí skončila na třetím místě Masarykova základní škola. Druhá byla základní škola Hrabina a první místo patřilo polské základní škole Havlíčkova. Mezi středními školami bylo gymnázium bronzové, polské gymnázium stříbrné a pomyslná zlatá medaile patřila obchodní akademii. V sobotu 1. července bude na náměstí ČSA militární piknik. Od 10 do 12.30 si mohou zájemci prohlédnout historickou vojenskou techniku, dobové vybavení armády a také jejich stejnokroje. Na začátek prázdnin sobotu 1. července zve Archeopark v Chotěbuzi Podoboře na celodenní program, připravený ve spolupráci se studiem Bez kliky. Děti i dospělí se mohou těšit na loutkové divadlo, historický knihtisk, dřevěný kolotoč či kafírnu pražírnu. Českotěšínští včelaři vás opět po roce zvou do areálu knihovny v Dolním Žukově na včelařský den. Ten bude v sobotu 15. července od 13 hodin. Kromě tradičního prodeje včelích produktů, bohatého občerstvení a atrakcí pro děti se můžete těšit na sokolnickou show skupiny Vancoš a vystoupení dechové hudby.
Město Český Těšín ve spolupráci s českotěšínskými církvemi letos poprvé pořádá akci k připomenutí významu Cyrila a Metoděje 5. července, v den, kdy slavíme státní svátek. V parku Adama Sýkory bude od 14:30 odpoledne připraven bohatý program pro širokou veřejnost. Akce začne přednáškou Martina Chadimy o přínosu Cyrila a Metoděje pro víru i rozvoj písma a kultury u nás. Pak bude následovat hudební program až do 20:30 večer. Bavit se tu budou i děti, když bude připraveno celkem 23 stanovišť, jako třeba aktivity Royal Rangers, jízda na ponících nebo kreativní tvoření. Chybět nebude ani bohaté občerstvení. 5. července v parku Adama Sýkory. To je z těšínských minut vše. Na letní vydání zpráv z města se můžete těšit za 2 týdny v úterý 11. července. Do té doby si užijte prázdnin. Na viděnou.